Takže přicházíme k Oldřichovu dubu, to je tady ten dub, a teče tady tato voda. Ta voda vytéká z bužininy studánky, která je nahoře ve vsi, a ten památný strom Oldřichův dub, který je tady takto zpevňován i železy, tak patří mezi nejznámější stromy v Čechách. Podle pověsti došlo v těchto místech setkání knížete Oldřicha a Selky Boženy, která se stala kněžnou. Nejstarší zpráva o tomto setkání přináší latinská kronika ze 12. století ve verších. Hájek z Libočan, samozřejmě velký básník. Dub je vysoký přes 30 metrů, obvod kmene v prsní výši 750 cm a v patě stromu 970. Tento významný strom je chráněn státem jako památný strom, není dovoleno jej poškozovat a rušení v jeho přirozeném vývoji. Ochranné pásmo stromu je vymezeno obvodem koruny asi 20 metrů od Oldřichova dubu, kdy si stával na pravém břehu potoka Buženin dub, který zde ovšem již nespatříme. Dub již dvakrát, a to sice v roce 93 a 95, překonal požár. A po posledním požáru bylo nutné provést rekonstrukci větví a vazbu koruny, opatření proti rozlomení koruny. To jsou právě ty železné spěry a tamhle nahoře vidíme natažené to lano mezi. Oldřichův dub je krásným pamětníkem starých časů, pomozte nám jej zachovat pro budoucí generace. Takže to je tady o té pověsti. Tady právě někde ta Božena měla prát to prádlo a ten Oldřich, ač podle pověsti romanticky, tak jestli to tak ve skutečnosti bylo, tak tomu určitě romantiky bylo pramálo. Oldřich a Božena a jejich památný dub. Jeho syn Břetislav, později a Jitka, opět únos ženy, která se stala později jeho vyvolenou manželkou.